kdo to přijel? Moje maličkost. Šťastná, spokojená a úplně nadšená z toho, že jsem tam konečně mohla být s nima. To čekání na výsledky testů, tak to byl strašný masakr, hrozný nervák. A vlastně všichni, se kterými jsem byla nějak po telefonu v kontaktu a prožívali to se mnou, tak myslím si, že ty moje nervy schytily občas trošičku víc, než by si zasloužili. Vydala! Omlouvám se vám, ale všechno nakonec dopadlo skvěle. Všechny testy vyšly negativní a já jsem mohla konečně jet za na pořád do studia. Ahoj. Yeah, you made it. Nastala obrovská úleva, všem popadaly kameny ze srdcí a ve studiu panovala naprosto skvělá atmosféra. Já hned, jak jsem přijela, tak chvilku potom jsem nastoupila za mikrofon, naspíval jsem, myslím si, že miláček, všechny party, které chyběly ode mě. No a já za sebe musím říct, že to byla moje nejlepší spolupráce s producentem. Já jsem se cítila jako v pokojíčku. Quint dokázal navodit takovou atmosféru, kde je vám prostě hrozně dobře. A myslím si, že všichni jsme si to tímhletím stylem hrozně užívali. Zdár, kámo. Čau. Se neválíš u moře někde? Taky jsme měli milou návštěvu. Do Teplic za náma přijel Tomáš Kraus. Udělal rozhovor s Quintem. Na nás taky nezapomněl. A když už vážil tu dlouhou cestu, tak jsme mu i zaspívali. Oni zpívají, oni nemusí zpívat, ale oni zpívají. Pro tebe je mě škoda. Teď si tu stískej a sebe se ptej, jak se to mohlo stát. Pro kapelu občas vznikla velká volného času, když Quint potřeboval připravit novou píseň, vymyslet hlasy nebo něco podobného. No a jednou přišel a řekl: "Yeah, hey guys, you have free time, so relax and kill some people." No, tak jo. To, že ve studiu byla taková pohoda, tak za to může celý tým, který se tam prostřídal a hlavně jedna skvělá ženská, naše kamarádka, výborná produkční, Kate, kterou jsme vlastně sebou vzali nejdříve proto, aby nám pomohla s tou jazykovou bariérou, kdyby náhodou nastala. Servírka. Což se naštěstí nestalo. Vlastně Kate v tomhle ohledu nebyla úplně potřeba. Sušenky na pořád. Tak dobrý. Ale my jsme našli její další skvělou vlastnost a a Kate nám dělala neskutečně výborný obědy, večeře, dobrůdky. Prostě to bylo hrozný žrádlo. No a pak nastal okamžik, kdy si nás zavolal do studia, hezky si nás tam takhle posadil a všechny písničky nám pustil. Všechnu vlastně tu týdenní práci, tu těžkou práci, za kterou jsme byli strašně rádi a která nás hrozně bavila. A ze který byl ten výsledek, který byl. A my jsme byli úplně nadšený. Ty písničky začaly tančit, úplně se rozsvítily. A prostě to nejde popsat slovy úplně. No a pak přišel ještě jeden okamžik, kdy nám pustil poslední věc, a to píseň Bez tebe. A Bez tebe je písnička, která vlastně byla úplně první, o který jsme si řekli, že bude patřit kapele na pořád. No a trochu nás to rozsekalo. Tak si dopřejeme Pivot Time! Pivot time! Exactly! Kamarádství, to přátelství tam je strašně cítit, tu skvělou hudbu. To, že si plníme sny a natáčíme si svoje vlastní písničky. Je to skvělý. Bylo to skvělý a bude to skvělý na pořád. S tebou je čistá, jasná, jasno a čisto. Jste to zvířeven.